To máme ten náš level. Jo, 7 mimochodem, 7 můj první level se není natočen. U mě zdechl komp. Because you're nick. To nevadí, ne, co? Sr. Jak ten první level byl o hovně, to stejně no? Bylo na random, já to nechápu. Pochva, co to je, kurva? Čepi, co to je za hru? Hele, sr, musíme nahodit generátory. Jseš tu? Někde? Ne. Nevím, já jsem tu. Sračka. To je fakt sračka, vole. Co je? Tu jsou. Počkej, tak já. Fuj, mi smrdí pele. You can suck my dick. Jde to zrychlit? Ne. What the fuck is this shit? Startujeme. Počkej, kde je ten druhý? Dobré, a co to znamená, že jsem to nastartoval? Nevím, a potom prý máme prý obnovit prý dva nějaké pokažené. Počkej, tam je ještě další. Šefe, jdeme. Kurva! Už tě dostal, vole, to prase. To jsem jako zdechnul. A já nemám obvaz, vole, abych tě zachránil. A jde na mě. Nech se chytnout, vole. Zhasni baterku. Šefe, je to normální? Šefe, víš, co ti řeknu? Šefe, my v té tmě, sr. Budeme sr muset sr na straně jít rychle do toho světla. Víš? Yes, boss. Šefe, my tam sr musíme sr nahodit Čech sr 5 generátorů. To je celkem shit toto. A kurva. Dobrý, díky bohu. Jdeme na to, pojďte, pane. Pane, uvidíme, jestli to vrátíme, ne? Kurva, zatím je to sere, ale. Zatím je též docela. Hochu, ale co místo toho, hochu, ten Walking Dead? To, co jsem posílal, co je za 3 eura? Pane, já nemám, co jsi, vole, nevím, no. Pane, a drž se tady blízko tady té chcánky. Pak zasne světlo, tak tě definitivně ti dostane prdela a omrdá ti. Po něm. Koko, kde jsi? Fuj, tu nějaký tunel. Anál. Anální kolík. Pane, startuješ něco už? Postaven online. Postaven online. A kurva, bacha. Bacha, bacha. Všude jsou, otáčej si, když tak všude dělej. Pojď do zvolení. Já jsem v místnosti. Kde? Se světlem. Kurva, kde jsi, vole? To je víc místností? Jo. Zapískej. Zapískej. Zapískám, co je kunda. Jo, tam seš. Že? Kokot. Koko, vyměň si ty tuškové baterky, ty debile. Že už to... A kurva. Kurde, kde se rozsvítí, vole, ten kabel?
Mám jít za tebou? Mám jít za tebou? To by vole, tam ten kokor běžel. To je, a teď no. Co teď vole? Rychle, kde jsou ty generátory? Kde jsou ty opice? Nevím, kurva. Tu slyším něco, tu je jeden. To jsem ho zapl. To byl další tady. Kurva, počkej, nemáme nádobí do každé té místnosti, skrz tady ty se nemáme dostávat. Tam je další, srmám ho. Srmám tady generátor. A kurva. Si já zdrám dolů. Ty taky? Jsem tu. Nevím, kam mám utíkat. Otačí se na mě kolem sebe kokot. Oh, ty on tě malem chytl. Ty vole, že on tě malem chytl. On byl za tebou, ten holoprdelápec. Pane, počkej, pane, já tady mám ještě generátor, ok? Dívej naproti, dívej, pojď sem. Kde ty máš generátor? Našel jsi tam nějaký? Nevím, co jsi se zapl? Víš tady ten, naproti? Ten jdu zapnout, jo? Ty si pak najdi svůj. Kundy, slyšíš to? Hej, jako, ale může to být jako prdel, víš co myslím? Co? To pískání nemá chybu, vole. Ochu, to pískání, ochu, to je... Ochu, a jako to je hra, vole, česká, nebo jaká to je hra, vole? Ty jsi to našel. Já vím, ale kdo je vývojář, vole, taky to máš v češtině, nebo ne? Mám to v češtině, no. Ale v takové jeble češtině. Jak to řve. Kurva, sere mě to, ty, že to tak dlouho trvá. Teď jdeme. Rychle, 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 že pojď, pojď, pojď. Hledej, hledej, generátor. Já restartuju. To jsou dva hochu vedle sebe. Je tam jede záložní místo? Blízko? Jo. Kde jsi šel rovně? Slyšíš? Jo, jsem tu. A kde je záložní místo? Tam, vpravo. Jo. Tam je. Kurva, drž mi palce, vole. I'm holding my pele. A zdrháme, jo? Yes, boss. Najít východ teď. Tak jsi to píše najít východ? Yes. Ty píšo. Kurně, jak mám najít východ? Počkej se, my jsme jako teďka oku nastartovali všechny ty generátory. Nevím, co to je. To nezdechne teď? Pojď za mnou, šefe. Taky shit, ne. Tady tam se nejede ještě. A hochu, my toho máme asi restartovat, ne, aby jako bylo světlo, ne? Co? Já nevím, to nechápu. No jo, asi jo, sir. Chápeš? Protože zatím je světlo furt, bo jsem nikam startoval další. Sir, kurva. Musíme najít sir východ. Ale víš, nejhorší se, protože že tady se nedá ani dívat na YouTube na vody. Bo tady jako kdyby nemáš, chápeš? Jako kdyby, víš to myslím, tady ten chaotický akci. Chápeš? A piči fakt. Počkej, to najdem, ti říkám. Víš, tak si... Vypadá to, že to svítí, kurva. No šefe, víš co, my musíme surfovat názvovat ty generátory, aby to svítilo, víš? Pojď nějak zásná, jsme v píči, slyšíš? Uvidíme, já si myslím, že nám to změnilo objektiv, tak. Tady je co? Tu je... Tu jsme přišli, že? Uhní Nigo. Počkej, že kurva, není to tady ten exit, vole? Je. Ty pičo, fuj. Hochu, tak to je humus.
Že? Tady. F, all players, F. Exit level, máš? Yes, boss. Ty vole, jsem dostal nějaký achievement, trochu ty stojíš jako jak debil.